Úkolem dětí bylo namalovat rodinu. Právě na rodiny s dětmi je zaměřen i jeden z programů občanského sdružení Krok, které se představilo v rámci týdne sociálních služeb na Kyjovsku. V těchto dnech také proběhla výtvarná soutěž. V týdnu od 9. do 12. přijmou nás na agentuře a pak teda i v terénu probíhaly různé aktivity. V pondělí 9. to byla, jsme vyhlásili vlastně tady tu výtvarnou soutěž na téma Malujeme rodinu, protože pracujeme převážně s těmi rodinami. Vybrali jsme vlastně jakoby těch 9 prací a ty jsme vystavovali na naší druhé akci, což bylo odpoledne pro rodinu a veřejnost. Nejlepší obrázky byly ohodnoceny také starostou Kyjova, který jejich autorkám předal v městské radnici ocenění a společně s rodiči a pedagogy strávil odpoledne povídáním. Když si to prohlídnete, tak uvidíte, že se tam vyskytuje primárně ta základní rodina. Jedinou výjimkou tvoří tady stromy, které tu jsou jako obrázek stromů a ty zase se spojují dohromady, jsou tam tři. Já si myslím, že obraz o rodině by měl být, že je na něm celá rodina, jako rodiče, sestry, sourozenci a na nějakém krásném výletě, na nějakém zámku. Ideální obraz fungující rodiny ale v dnešní době není samozřejmostí. Své o tom ví i pracovníci agentury pro občany, kam veřejnost přichází pro odborné poradenství či bezplatné právní konzultace, o které je v poslední době velký zájem. Nejdůležitější, co jsme rozjeli, jsou vlastně ve spolupráci tady s oddělením sociálně právní ochrany dětí města Kyjova, jsou asistence teď při předávání dětí rozvedených rodičů, protože vlastně vznikla taková potřeba po tomto. Takže nějak spolupracujeme s tím OSPODem a s těmi rodinami, kde teda to nějak nefunguje tohleto a snažíme se společně o nějakou nápravu, jako jak by to mělo vypadat. Sociální pracovníci tak hodně času tráví v terénu a přímo v rodinách. Jimi poskytované služby jsou podle nich stále více poptávány a zaznamenávají tak stálý příliv klientů.